Ty si s nima povídáš, se zvířátkama? Jo, tady s těma, co tu nad tebou se točí? Je. A co jim říkáš? Co jim říkáš, Olinko? No vážně? Ty máš dneska povídavou, vy? Opravdu. A měla jsi spinkat a spinkání ti nejde. Máš ublinknuto? Ty, to máš to, jak tady meleš těma nohama. Co pa ještě řekneš? Hele, máma dělá opičky. Trrr. To je sranda. Haťu. Hapčík. Tak, tím to ukončíme. Co říkáš? Čau.